Jak se člověk dostane v té době do toho, že v 27 se mu povede takhle draze prodat firmu? Bylo to tou dobou, nebo už to tenkrát jako měl nějaký geniální biznisový know-how nebo zkušenosti a teď jako člověk viděl, tak v Americe se to dělá takhle, tak to akorát skopíru v Čechách, udělám to stejně, nebo... Každá doba přináší příležitosti a v době, kdy já jsem byl vlastně na VŠE, bylo mi 21, už jsem trošku začínal podnikat, tehdy jsem pracoval pro nějaký francouzský pojišťovny, jako jejich agent, hledal jsem krádání auta v Čechách a na Slovensku a vozil jsem je zpátky do Francie. Ale to byla jenom taková krátká epizoda. Ale četl jsem, já jsem neuměl anglicky a byl jsem frankofil, takže jsem konzumoval všechny média pouze ve francouzštině. A tam jsem četl, že vlastně mobilní telefon je velký hit ve Francii, tam to začalo o dva roky dřív než tady. U nás to začalo 1.7.96, uh, síť Eurotel, uh, síť Gs, GSM, protože předtím existovaly takový ty kufříkový NMT telefony, ale ty, mm. si, ty si nemohl nikdo dovolit. Takže já jsem o tom čet, jak to bude, jako, jaká to bude bomba, tak jsem říkal, sakra, tak to nastoupím na tu vlnu. Že, to. No a taky, že se to jako vyplatilo. Sice nás tehdy ten Eurotel nechtěl, já jsem si pozval dva, dva další společníky, a protože jsem to nedokázal ufinancovat, měl jsem asi 20 000 korun jako startovní kapitál a bylo potřeba asi 100, aby jsme si pronajali uh, malý krámek v Nuslích ve Svatoslovově ulici číslo 1. No a tam jsme začali vlastně jako a první den vím, že jsem měl kapitál na 7 telefonů, ale tehdy byly velké marže, takže když jsem prodal 7, což jsem za ten den prodal, tak jsem si druhý den mohl koupit 8, nebo večer jsem si mohl jezdit do skladu do hostivaře a koupit si jich 8. A takhle jsem vlastně rozmnožoval kapitál uh, vlastně rychlostí 20% denně. Hmm. No a takhle to vlastně jako zafungovalo, pak jsem vyplatil společníky a do roka a do dne jsem byl sám. A, uh, no a pak už to jelo, prostě velký obchod, distribuce, no, servis, retail. To mě skoro napadá uh, s tím, Jakože je zajímavý, že u telefonu jste vlastně vydržel. I přes tady ty... 25 let. <laughs> I přes tady ty různé jako odpočky, které se ukázaly třeba možná jako trošku slepý, a nebo možná vlastně... To byl jako parallel life. Parallel life. <laughs> Ale jaký jsou dneska marže u telefonu? No, marže jsou samozřejmě relativně nízký. Pro nás jako dovozce jsou na úrovni mezi třema a 7%. Pro retailistu, který uh, to prodává na ulici nebo na internetu, tam se to pohybuje mezi, řekněme, 6 a 25%. Hmm. Podle, podle, podle značky a tak dále. Podle značky, podle toho, jestli je to tlačítko nebo uh, smartphone, jo. podle toho, jestli je drahý nebo levný. <laughs> Teď to trošku se ten trh jako mění v tom, že rostou logistické náklady. Docela dramaticky, protože třeba, Dovoz jedné krabičky z Hongkongu je čtyřikrát dražší než oni. Mm -hmm. Takže už to začíná u těch levnějších věcí. Už to opravdu, třeba zdražení tlačítkových telefonů je na úrovni 10 až 12 meziročně. Takže to je fakt jako velká věc. Drží se ještě tlačítkový telefon? Okay. Jo, kupuju. Já furt nevím, kde je kupuje, ale prodávají se hodně. Prodávají se, záleží na kterém trhu, ale je to něco mezi 10 až 15 prodejů na, na jednotlivých trzích. Já jsem si původně myslel, že to kupují babičky a dědečkové, ale pak jsem si říkal, že to není logický. Dixi si koupí jeden a vydrží to deset let, že? proč to tlačítko se nerozbije, i kdyby to padalo na zem každý den s se chvilkou, tak stejně. No a pak jsem zjistil, že to nejvíc kupují drogoví díleři. A že si jednou zavolají a vlastně to vyhodí, aby je policie nechytla. Takže já tímto děkuju vlastně drogové scéně, že nám pomáhá vlastně zhruba je to něco mezi 10% našich, našich prodejů.